Když po 10 týdnech býváš chytrý jako prezident, vím, že tě to nezajímá, že si nechceš kazit den, že po 20 letech je to horší než zlej sen. Že jsme si spletli rozum s konzumem, rodiče nám vyprávěli, jak to bylo hrozný žít za to táč a mít pořád strach. A nemít právo na základní práva, že neměli co nakupovat a nebylo kam ke cestovat. Řekli nám, že právě tohle tady je ta svoboda, za kterou pro nás kdy museli tak bojovat, tak máme být šťastný a vděčný a přestat se bouřit, abychom toho jednou nemuseli litovat. A já jim věřím, že to tenkrát byla sakra bída, jim vidím, že teď to není vůbec žádná výhra, že na to, aby si se dneska bál, už ti stačí mnohem méně než kriminál. Že z nás vychovali jedno velký stádo, kde si každý myslí, že má vlastní názor, jen protože utrácí prachy, co předtím vydělal, a nejvíc se bojí tyhle věci nedělat. A je to dokonalý, už nás ani nikdo nehlídá, každý je otrokem i otrokářem sám, hlavně nestát bokem, dosáhnout na standard a víc lidskosti si koupíš ještě zvýšej plat. Všechny ty možnosti a to nový zboží, je to krásný, jak to září, to zboží je boží. A my jsme ti poslepení, že nevnímáme krizi, dluhy a problémy jsou jenom v televizi. A v televizi je sranda, to přece my Češi moc dobře víme, že ten náš humor všecko řeší, ne. Není to o tom, kdo na tom trůně sedí, vždycky je to hnědý, ať pravý nebo levý. Já nejsem přece blázen, abych věřil, že zrovna já bych mohl ten systém změnit. Tak, neplejt vám síly na to, abych něco bořil, když můžu místo toho něco vytvořit. Ne, ne to, co měl bych, ale čemu věřím, jsou vlastní prostor, ve kterém chci žít. Ne, ne to, co měl bych, ale čemu věřím, jsou vlastní prostor, ve kterém chci žít. OK. Chtěl jsem říct, abyste nevěřili tomu, že můžete ten systém změnit tím, že budete volit někoho jiného, než tam je. Ten systém je špatný. Díky, tenhle stát se nedá vystát.